A takových jezer spojených s příběhem je ve Vietnamu celá řada. Je tu ale ještě jedno jezero, nebo spíše rybník. Nachází se v provincii Hung Yen. Hlavní hrdina je navíc nesmrtelný. Takové hrdiny má Vietnam celkem 4. Ale nepředbíhejme. Ten první se jmenuje Chu Dang T. A teď dostává slovo Ernesto Čekan. Za dob vlády krále Hum ve vesnici Ch Sa u břehu Rudé řeky dnešní Hanoje žil mladý muž. Jmenoval se Chu Dang T. Matka mu zemřela v útlém věku a tak žil s otcem sám v chudobě. I roucho měli jediné a pro oba společné. Když otec zemřel, tak ho syn nechtěl nechat pohřbít nahého. Oblékl ho tedy do onoho roucha. Jemu ale už na sebe nic nezbylo. Proto se odvážil vyjít ven jen v noci a většinu svého času trávil rybolovem. Ve dne se pohyboval půl těla ponořen do řeky, aby ulovené ryby prodával kolem plujícím loďkám k živobytí. Jednoho dne se koupal v řece a najednou uviděl přepichovou královskou loď, která se k němu blížila. Dang T se v panice rychle schoval do rákosí u pobřeží a pokryl se pískem, aby ho nikdo nespatřil. Na lodi uviděl překrásnou princeznu. Byla to Tianzong, dcera posledního krále dynastie Han Bang. V místě, kde se koupal Dang T, nařídila Tianzong zakotvit loď a šla se k pobřeží také vykoupat. Chvíli se koupala a najednou uslyšela zvuk rákosí a to ji vylekalo. Spatřila Dang Tua, který se otočil pohledem od nahé princezny a omlouval se. Ona v něm však uviděla silného a pohledného muže. Zamilovala se do něj. Po chvilce snění se mu svěřila, že to musí být sama nebesa, která jim umožnila toto setkání. Tian to brala tedy jako znamení a rozhodla se vzít si Dang Tua za muže. Nařídila služebníkům, aby mu přinesli oblečení a připravili svatební obřad. Svatba proběhla ještě v noci téhož dne u místa setkání. Když se zpráva o svatbě donesla ke králi, král se velmi rozuřil, protože si jeho dcera vzala obyčejného chudého muže z vesnice, navíc bez otcova svolení. Ihned poté vydědil svou dceru a zakázal jí vstup do království. Tianzong to však nezaskočilo. Svého manžela velmi milovala a tak s ním zůstala žít ve vesnici, ve které se vzali. Bez královských peněz však postupem času museli rozprodat veškerý svůj majetek, aby se uživili. Naštěstí obchodní obratnost Dong Tua spolu s okouzlujícím půvabem Tianzong dal vzniknout kvetoucímu obchodu, který se ve vesnici proslavil. Přicházeli obchodníci ze všech sousedních vesnic, aby uzavírali obchody s mladým manželským párem. Jednoho dne, když byl Dang Tua na plavbě do jedné vzdálenější vesnice pro zboží, začala velká bouře, která ho přivedla na ostrov, kde ztroskotal se svou lodí a přečkal ve skrýši na pevnině do konce bouře. Následující slunný den potkal na pláži taoistického poustevníka, který na čele Dang Tua spatřil nebeský nápis Nesmrtelný. Poustevník celý svůj život hledal svého vyvoleného a tak neváhal. Navrhl Dong Tuovi, aby zde zůstal 1 rok a přijal taoistickou víru a stal se tak nesmrtelnou bytostí. Dang Tu byl velmi zbožný člověk a tak souhlasil. Stal se poustevníkovým žákem. Uplynul rok a nastal čas, aby se Dang Tu vrátil ke své ženě Tianzong. Při loučení mu učitel věnoval klobouk a hůl. Řekl mu, aby měl tyto 2 věci vždycky při sobě, protože ho ochrání před nebezpečím a splní mu jeho přání. Po návratu ke své ženě vyprávěl o tom, co se všechno naučil, a poté ji obrátil k taoistické víře a oba začali žít skromným životem. Dokonce opustili veškerý svůj majetek a začali společně putovat krajinou, stejně jako jeho poustevnický učitel. Když se král Hong dozvěděl o vzniku nové citadely, myslel si, že jeho dcera plánuje založení nové dynastie, která by se vzbouřila proti jeho autoritě. Nařídil tedy svým generálům, aby s jejich vojskem zničili toto nové království. Lidé z paláce prosili své vládce, aby jim dali zbraně, aby mohli ubránit své území. Ne, řekla princezna. Nemám v úmyslu bránit tuto pevnost silou zbraní.
Nebesa stvořila palác a je to vůle nebes, aby sem poslala otcovu armádu. V každém případě, jak se může dcera postavit proti vůli svého otce? Musím se podřídit nevyhnutelnému. Večer před dobýváním se armáda krále Hum utábořila nedaleko před hradbami paláce. Najednou však začala strašlivá bouře a všichni vojáci se skryli do svého tábořiště. A co opravdu nikdo nečekal, celá pevnost se všemi jejími obyvateli se zvedla do oblak a zmizela. Následující ráno našla královská armáda před sebou jen bažinatý rybník. Rybník byl poté pojmenován jako rybník stvořené za jedné noci a vydržel až do dnešního dne. Najdeme ho na území v provincii Yen. Černang-te je se svým nebeským posláním považován za jednoho ze 4 nesmrtelných vietnamské mytologie a jeho žena Tien Zong je příkladem častého sporu, ale i lásky ve vztahu otce a dcery ve vietnamské rodině.